Jau. Maniga. Teď. Oh my god, on to udělal. To je blázen. Srdce. To je blázen. To je blázen? To je blázen. Skeči, ale já to beru. Teď čil seš tady všechno skeči, brácho. Čil seš dneska? Píše se rok 2018. Mat... Pokračuje? Pretty sketchy, Jan, pro cash. Oh man! To bylo sketchy, takže to beru. Oh, yo man! Praha je planeta, je to absurdní svět. Labirint osudu, každý má svůj flag. V obličejích lidí čteš svých i brek. Uložím do repu patetický track. Praha je planeta, je to absurdní svět. Labirint osudu, každý má svůj flag. V obličejích lidí čteš svých i brek. Uložím do repu patetický track. Ještě jak do toho hraje ta spirituální asijská hudba. A to teďka jsem nasfouknul asi, ne? Jo. Já už mám zeplej to. Dobré ráno. Jsi dobré ráno. Co je dneska za den a co se chystáme udělat? Chystáme se nalítnout do tohohle skrutýho parku, vole. Jo. Krištof už byl v 7 na nohou. 7. 7. 7 už jsem byl na nohou, to je pravda. 6 jsem byl na nohou a v 7 jsem byl ještě taky na nohou. Počkej. Wow! No, ne. Co chtěl říct, Matez? Tenhle jsem kluk, ten má talent, vole, já to poznám. Hm? A teď se ukážu já, jo. Okay. Honzo! Nemluv mu do toho, jo? Skoč do toho, pojď! Jo, teď! Triple tail whip. Hezky. Podle ní máš zlomenou. OK, vole, to je volná, vole. Úplně, vole, v hajzlu. Ah, je to jedno, to je. Já jsem trenér, já jsem síla. Pěkně. Jseš dobrý, vole. Kondom. Touching series. Touching series. Just do it. Yes, nice, yes, no homo. Krištofe! Jo. Smrdí to tu! Jo. Chlastal jedl ovar, byl to hotový polotovar. Kdo to je? Já. Ortel? Jak? Ortel. Honza. Honza. Je to prakticky. Co ti na to říká máma, Honzo? Myslíš, že to přijde v pohodě, vole? Kdyby to věděla, dostal bych co, za uši, vole. Oh, to vypadalo dobře. Jídaj.
Jo, pojď! Nikr. Pretty, pretty, double bar spin. Silnej. Tomu říkáš klik na jedný ruce, vole? Klik na jedný ruce. Klik. Trénink. Trénál. Trénál, vole. Na výšku, vole. Pač je to trénál. Kam to pak stříháš? Kam to pak stříháš? Na vysokou? Hoď to! Ty čurák! Blíží se o po bar spin. Dal ho? Dobrý. Dobrý. Konec dnešní seše. Po druhý. Po druhý. 4 triky od Yeti, 2 crashe máme. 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 Fellow, dneska Šimon, Honza, Krištof, Matyáš, Jindřichův Hradec, 2K18. Zuby moje.